Nefilmujte to. Nebojte, jenom se zeptám. Můžu se vás zeptat, víte, jak dělá krtek hromádku? Ten krtinec? Ne. Dobře, děkuju. To je všechno. Děkuju moc. To jste skvělej. No fakt o víc nejde, nic toho nehledejte. To prostě bylo jenom taková sranda. A on to skoro nikdo neví. Tak děkujem. Já vím, co dělá krtek. Já znám krtka. No tak... A moc dobře, já mám přírodu rád. Ale krtek tlačí zkrátka před sebe. Jo? Výborně, děkujeme. Pes sere za sebe. Jo? Ale aj člověk sere za sebe. Ale krtek tlačí před sebe. Krtek tlačí před sebe. Výborně, děkujeme. Naschle. Naschle.